vedeme, jinak vidíte, boxer musí být schopný plezery, výměna tento čtyřní jede. Výborně, spodky trošku, jemně na masíru, teď to baví. Jak vidíte, utkvělá představa lidí, že hodně bolí, zas tak strašný to není. Vy se dobře kryjete, dá se udělat všechno. Pokračujeme dál. Přední, povolíš přední, jo? Jeden. Povolíš přední, ano. Je to z toho důvodu, aby jsme mohli i soupeře připravit na úder. Nekryj si hlavu, bude tě to bolet. Odpočin si. Jedeme dál. Nakrpáváme spodky, hledáme volný žebra. Proč volný žebra? Je to nejdůležitější část, protože když propuknete plíci, soupeř už nevstane. Samozřejmě to není účel, ale jsou uvolnění a všichni vědí, že naražený žebra bolej víc než zlomený. Tak, pracujeme. Výborně, uvolněně, výborně. Lopta malý cutela pracujeme, jo? Dáme jenom spodky, ať si zvykáme. Důležitá informace,